He started fighting with amateur level. Why? Because he can take it. He can take the hardest punch I ever saw. He just got his head, you know, like První kolo, first round. Знаешь, какой я? Now we know Dámy a pánové, máme tady konec zápasu. Je to rychle, jak už jsem avizoval. Pojďme si představit oba dva borce v rychlosti. Matuš Lajc, Ultra Fight Club Srbsko, trenér Zoran Šarič. Absolvoval jubilejní 10. zápas mezi profesionály. V letošním roce zápasil v červnu na Heroes Gate 4 a vyhrál nad Tamirjanem Dadajevem na TKO. Adam Polgár, borec, který absolvoval právě svůj 21. zápas. 14 vítězství a 1 prohra. Čas 0:57.